Greetings, everyone. Zdravím všechny. Jmenuji se Christoph Niederer a budu moderovat dnešní tiskovou konferenci církve Šinčanči. Než začneme, rád bych vás informoval, že jsme konferenci natočili podle preventivních opatření pro COVID-19. Na tomto místě jsou s námi reportéři a pastoři ze 47 evropských zemí. Nejprve bych rád poděkoval všem novinářům a pastorům, kteří nás poctili svou přítomností na této online tiskové konferenci. V loňském roce Šinčanči Církev Ježíševa zveřejnila prostřednictvím YouTube vůbec první sérii seminářů o zjevení na světě v 24 různých jazycích, které se konaly po dobu 10 týdnů od 18. října do 27. prosince. Díky tomu uzavřelo memorandum o porozumění s Šinčanči Církví Ježíšovou více než 1200 pastorů po celém světě a jen v Evropě uzavřelo memorandum o porozumění se Šinčanči celkem 31 církví. Po uzavření memoranda o porozumění vysílá Šinčanči Církev Ježíšova na základě aktivní žádosti instruktory a poskytuje výukové materiály do seminárních škol a církví. Tato evropská tisková konference začala žádostmi pastorů z celé Evropy, kteří se zúčastnili seminářů zjevení a uzavřeli se Šinčanči memorandum o porozumění. Přál bych si, aby tato tisková konference, zatímco počet křesťanů v Evropě rychle klesá, posloužila k tomu, aby se křesťané v Evropě dozvěděli, že se zjevení naplnilo a aby pomohla obnovit jejich víru v Boha. Tisková konference je nyní přenášena online na serveru YouTube. Než začneme, představím vám nejprve předsedu Bunny Lee z církve Šinčanči svatyně Stánku svědectví, který bude dnes na tiskové konferenci odpovídat na poskytnuté dotazy. Po obdržení zjevení z nebes založil předseda Lee v roce 1984 Šinčanči Církev Ježíšovu svatyni Stánku svědectví. V současné době předseda Lee v návaznosti na sérii online seminářů o zjevení pořádá přednášky o podobenstvích Klíč k odhalení tajemství nebes. V roce 2013 předseda Lee založil mezinárodní mírovou organizaci názvem Nebeská kultura, světový mír, obnovení světla. Během svých 31 mírových cest se předseda Lee setkal s hlavami států, náboženskými vůdci po celém světě a usiloval o světový mír a ukončení válek víc než kdokoliv jiný. Přivítejme nyní předsedu Bunny Lee potleskem. Dobrý den. Mnoho žurnalistů z mnoha zemí. Těší mě. Jsem Bunny Lee z církve Šinčanči z křesťanství Koreje. Moc mě těší, že jsem vás dnes mohl takto poznat. Určitě tam budou věci, které vás budou zajímat a také, na co se chcete zeptat. Proto předčasně bych vám chtěl sdílet jednu věc. Já nejsem Bůh ani Ježíš. Jsem byl jeden člověk, který farmářil na vesnici. Ale jednoho dne jsem začal žít život víry skrze vedení hvězdy a také jsem přijal Boží slovo. A to, že jsem přijal slovo, tak to je druhá věc. Ale to, co Bůh přislíbil a také to, co naplňuje, tak já dosvědčuji to, co jsem viděl a slyšel. Skutečně všichni si přejeme, aby se naplnilo proroctví Bible. Určitě to tak je. Ale přesto, že Bůh naplnil to, co přislíbil na nějakém místě zde na zemi.
Ale pokud bychom to neviděli ani neslyšeli na tom místě, tak bychom to nepoznali. Proto i Ježíš, který naplnil starý zákon, tak to viděl, ale není to, že by řekl celému světu, není to tak? Je to úplně stejné. Proto předpokládám, že vaše otázky a také to, co očekáváte, tak od zjevení kapitoly 1 až 22. Já jsem ten, který viděl to fyzické naplnění, ve které se naplnilo to proroctví. Proto, jelikož nemám nějaké schopnosti říkat dobře nějaké věci, tak neumím dobře mluvit, ale budu odpovídat a budu tam dávat největší úsilí, abych odpověděl na vaše otázky. To je skutečně pravda. Ano, prosím o otázky. Děkuji. Děkujeme vám, pane předsedo Lee, za váš pozdrav. Nyní oficiálně zahájíme část otázek a odpovědí. Vzhledem k tomu, že se na tuto tiskovou konferenci online sešlo 47 zemí, obdrželi jsme před konferencí videozáznamy otázek, aby byl zajištěn jejich lehký průběh. Ze všech obdržených otázek vám odpovíme na nejčastější otázky a odpovíme tak moc, jak nám to čas dovolí. Otázky, které jsme nemohli zahrnout do této tiskové konference, odpovíme individuálně po jejím skončení. Toto bude naše první otázka. Otázku nám položí Andreas Klam, novinář z Liberty and Peace Now, Human Rights Supporters and Wednesday Liberté z Německa. Mnoho srdečných a milých pozdravů z Mannheimu posílá Andreas Klam. Jsem novinář a ředitel redakce Liberty and Peace Now, Human Rights Supporters and Wednesday Liberté. Najdete nás na internetu na adrese libertyandpeacenow.org. Tradiční denominace a církve často zaznamenávají vysoký úbytek členů. Když se podíváme na Německo, na rozdíl od úbytku členů tradičních denominací a církví v Německu, se Šinčonji církev Ježíšova těší rostoucímu počtu členů. Jaký je důvod vysokého nárůstu počtu členů Šinčonji církve Ježíšovy? Ano. Vy se teď na mě můžete dívat, že ano? Ano, je to tak. Ale je tam jedna věc, kterou nevidíte. Ten, který je se mnou. A ten, který mi dává práci. Jelikož on je duch, tak proto ho dobře neznáte. A nejen to, pokud ten, který stvořil ducha v člověka, pokud je s námi, tak díky němu můžeme slyšet Boží slovo a také můžeme vidět skutečnosti, které se objevily skrze Boha. Jak již znáte, tak ve světě se nachází mnoho lidí, ale Bůh tomu jedinému člověku říká všechny Boží věci, anebo skrze toho člověka doručuje slovo. V tom případě on doručuje to slovo jakožto Boží posel, není to tak? Je to stejná logika. Proto já jsem nezačal žít život víry, protože jsem si to přál. Já vám to krátce vysvětlím. Já, poté co jsem se vrátil z armády a na pastvině, jsem ráno večer se modlil a tím důvodem, proč jsem se modlil, je, protože jsem se díval, jak můj dědeček se modlil, když jsem byl malý, jak se díval do nebe a modlil se. Tak mě se to vybavilo. A jelikož já jsem přežil ve válce krvavé, tak proto jsem se modlil ráno i večer. Ale neznal jsem ani církev, ani Bibli, ani pastora a nebyl jsem ani někým evangelizován. Prostě jsem jenom farmařil. Ale jednoho dne, večer, opravdu mnohem větší než já, opravdu zářivé, na které jsem se ani nemohl podívat, tak zářivá hvězda přišla.
Proto já, jelikož jsem opravdu nevěděl, co mám dělat, tak proto jsem utekl domů. A na pastvině tam byl takový stánek a tam právě můj otec tehdy spal. Tak jsem vzbudil mého otce. A řekl jsem, otče, hvězda přišla, hvězda přišla. A tehdy můj otec také vyšel a řekl, oh, tak to se leknu. Wow, ta hvězda je opravdu veliká a zářivá. Ale takto skrze vedení hvězdy jsem šel nahoru a před Bohem v krvi jsem ustanovil slib před Bohem. Budu pracovat dobře podle toho, co mi řeknete, a také budu věřit v Boha. Takto jsem to udělal. Tak jsem začal žít život víry. Ale já jsem původně člověk, který má hodně pochyb, a také nejsem člověk, který by jen tak jednoduše věřil. Ale jak to říct? Skrze světlo hvězdy bych byl úplně dostal, řekneme, KO. A takto jsem začal žít život víry. A i tam venku zvířata, pokud je vychováme dobře, tak poslouchají to, co jim říká člověk, že? I já, přesto, že jsem člověk, který dělal ubohou práci, ale to, co je, pokud se jedná o práci, kterou Bůh nařídí, tak to nemůžu nedělat. Tak to bylo, ale přesto, že teď posloucháte, tak možná to nemůžete teď pochopit. Proto i Ježíš kdybych měl o to vysvětlit všechno, tak by toho bylo hodně, tak já vám takto krátce vysvětluji, ale nebylo to tak, že bych něco znal o Bibli a to, co jsem předčasně věděl, ale jenom to, co jsem viděl a slyšel. Jedině to. Ale kdybych vám začal předávat něco o slově, tak Ježíš řekl, že se máme znovu zrodit skrze vodu a ducha, nej to tak? Svatý duch, tak to neznamená tělo. Ale mluví se o svatému duchu, že ano? Proto takové všechny věci. To, že jsem začal říkat takové věci, tak to nevychází z mých myšlenek nebo to, co jsem já vytvořil. Ale je to takto, jak to je psáno v Božím slově. Jelikož tam se nachází Bůh a Boží slovo, tak jsem to učinil podle toho. Podle toho slova. A proto ti, kteří to poslouchají, tak skrze to slovo, skrze slovo svatého ducha, jelikož byli dotčeni, tak proto se shromáždili lidé a pak to vzrostlo a takto se shromáždilo mnoho lidí. Ale dívejte se na mě, vypadám tak moc ošklivě, nejde to tak? Není to tak, že bych měl hodně peněz, nebo že bych něco měl, a není to, že bych byl vzdělán ve světě. Tam se nachází slovo, že Petr také poslouchal slovo dítěte a pak nesl kříž. A tenhle člověk není to, co by znal, ale jenom dosvědčuje to, co viděl a slyšel. A skrze to přišlo mnoho lidí. Ale ohledně toho více věcí nevím. Ale dosvědčuji usilovně to, co jsem viděl a slyšel. To je všechno. Budeme pokračovat další otázkou. Toto je otázka z Mihai Rotaru z Rumunska. Jmenuji se Mihai Rotaru, jsem ředitelem a koordinátorem ASTV v Rumunsku již více než 25 let. Především bych vám chtěl poděkovat za pozvání na tiskovou konferenci v Evropě. Dovolte mi prosím položit otázku. Pandemie COVID-19 způsobila úmrtí, tragédie a těžkosti po celém světě a řada lidí má stále velké obavy. A v této době se také šíří dezinformace o Bibli. Například
Například, v náboženském světě někteří tvrdí, že vakcína proti COVID-19 je znamením šelmy 666 ze zjevení 13. Rád bych věděl, zda vakcína proti COVID-19 je znamením šelmy 666, anebo zda má toto znamení jiný biblický význam. Děkuji. Ano, opravdu inovativní věc jste řekl. Tahle kniha zjevení. Tahle kniha, která má 22 kapitol. V počtu stránek zhruba 25, že ano? Ale není to tak, že bych znal tu vůli poté, co jsem si to přečetl. Já jsem ten, který viděl ty skutečnosti, které se objevily podle proroctví zapsané od kapitoly 1 až 22. Věřím, že jste pochopili to, co jsem teď řekl. Není to prostě, že říkám nějaké proroctví, nebo že jsem si přečetl Bibli. Ale já jsem byl ten člověk, který viděl ty skutečnosti, které se objevily na tom místě, a ve kterém to proroctví se stalo tělem od kapitoly 1 až 22. Teď jste zmiňoval zjevení kapitoly 13 a já jsem byl v tom nebeském svatostánku zjevení kapitoly 13. Proto jsem viděl všechno, co se tehdy tam dělo. Já jsem tam stál na místě. Ano, je to tak. Dříve také Ježíš, než přišel sem na zem, tak kdo byl tím, který připravil jeho cestu? Byl to Jan Křtitel, není to tak? Není to, že prostě Ježíš přišel, ale nejprve ten, který připravil cestu, byl vyslán. V dnešním čase také, když se naplňuje, v čase naplnění zjevení, které prorokoval Ježíš, tak nejprve byl vyslán ten, který připravuje cestu. Ten, který připravuje cestu, tak to jsou 7 poslů, o kterých je psán ve zjevení kapitole 1 a 2 až 3. 7 poslů. Já znám jejich tváře a také znám jejich jméno a všechno dobře znám. Proč? Protože já jsem tam byl také. Proto to, co Ježíš řekl těmto lidem je, že pravda je, že je ustanovil Ježíš, ale oni něco dělali špatně. Ale co dělali špatně? Do jejich 7 zborů vstoupil satanovi pastoři neboli Nikolajté. A ti 7 poslů poslechli jejich slovo a zřešili. A po takové události si mě Ježíš vyvolil. Podle toho, jak je psáno ve zjevení kapitoly 1 od verše 10 a dál. A ten, který také se poklonil před Ježíšem, tak to jsem byl já. Podle toho, jak jsem vám řekl předčasně. Proto jsem taky v kapitole 2 až 3 posílal dopisy. Ti lidé pořád tam žijí, tak se jich zeptejte, jestli přijali ode mě dopis nebo ne. Tak by řekli, že přijali, nejto tak. Ale ten první svatostánek, stejně jako svatostánek Jana Křtitele skončilo, tak oni všichni byli pohlceni skrze pohanské církve. Není to, že se to stalo skrze válku, události zjevení kapitoly 13, tak to není, nemluví se o nějaké válce. Když se říká, že vystoupil z moře vystupuje někdo, nějaké zvíře jako levhart, lev, medvěd, jak takové zvíře může žít v moři, nejde to tak? Nemluví se o fyzickém moři, ale mluví se o světě. Tenhle svět byl připodobněn k moři. Když se díváte do Daniela kapitoly 7, tak uvidíte tu odpověď. Ve verši 17 se to tam píše, nejde to tak? Že moře není moře, ale svět. My skrze malé poznání nevejdeme do krásy nebeského. To, že známe perfektně Bibli, tak ani nemůžeme být sebevědomí, že můžeme jít do krásy nebeského. Proto my všichni jsme lidé, kteří jsou hříšníky, kteří mají geny hříchu. Pokud se nevyřeší tenhle hřích, tak nemůžeme vejít do spravedlnosti. Kvůli hříchu. Proto Ježíš nesl kříž, aby zachránil. On na místě nás nesl kříž, který bychom my měli nést, nejde to tak?
Ano, je to tak. Proto, ohledně události kapitole 13, tak všichni, přestože jsou těmi pastoři té země, ale v nich, jelikož působil ďábel, tak ty skutky jsou jiné, nejde to tak? V kapitole 13 lidmi svatostánku, tak to jsou ti lidé, kteří jsou psáni ve zvění kapitole 2 až 3. A to místo je právě ta církev tam. Ten nebeský svatostánek. Ale kdo to založil? Ježíš to založil. Od kapitole 2 až 3, když přečtete od kapitole 1, tak to je správné, nejde to tak? Já jsem psal i dopisy. Ohledně té církve, jelikož tam byl, jsem byl, tak to znám. Ano, je to tak. Ale tito lidé, to, že se řekne šelma, tak když čteme jiné pasáže v Bibli, tak také se můžeme dozvědět, že šelma je, se mluví o člověku, který nemá slovo. V žalmu je to tak psáno. Šelma není fyzická šelma, ale jelikož má skutky jako šelma, tak proto je připodobněn k šelmě a tak to je to jenom psáno. Ano, já vám řeknu ohledně toho teď. Já jsem ten člověk, který viděl, jak přidávají cech na čelo a na ruku. Kdybych to neviděl, tak jak bych to mohl dosvědčovat? Já jenom doručuji to, co jsem viděl. V ten den 17 lidem na čelo se pokládala takhle ruka a ti lidé, kteří nebyli ani na teologické škole, tak je jmenovali na pastory. Zeptejte se, jestli to skutečně udělali nebo ne. Ano, pokud se někdo zeptal, věříte před Bohem, že ta doktrína je pravá, tak oni odpověděli ano a takto oni zvedli ruku a to je právě, jak přijali rukou ten cich. Na čelo, že pomazali rukou, tak to znamená, že přijímají na čelo ten cich. Ať už to jsou lidé, kteří dávali cich, nebo kteří přijali cich, tak všechny znám. Problém je, přestože vidíme to pravý důkaz, tak musíme znát i jména, i příjmení. A tehdy se staneme těmi, kteří můžou dosvědčovat a předávat pravé svědectví, není to tak? Proto, poté co oni to učinili, tak ti lidé, kteří by měli sloužit Bohu a uctívat Boha, ale oni uctívali šelmu, která jim dala cich. To je právě zrada. Je to něco jako, co učinil Adam a také je to zrada, kterou učinil také Šalamoun. To je právě ten problém. Proto tito lidé, ano, taky tam je psáno, že tito lidé, že 7 hlav vyšly z moře, tak to znamená, že vyšly ze světa, ale oni jsou taky pastoři. Jsou to pastoři, kteří žijí stejný život víry. A oni vystoupili ne z moře, ale ze světa. Proto v začátku bojovali a hádali se. Ale lidé svatyně nebeského svatostánku nezvítězili nad nima. Proto dostali dokonce vzdělávání od těch pastorů a také dostali pomazání rukou od těch pastorů a uctívali ty pastory. Ale ti, kteří by měli uctívat Boha, myslíte si, že je správné, že uctívají pohanské pastory? Ale oni to tak učinili. Ale proto jedna věc je, že tam se nachází 7, kteří vyšli ze světa, z moře, a taky tam se nachází jeden další, který vystoupil ze země. Ale tehle, který vystoupil ze země, tak on je taky nazýván, že je šelmou. To znamená, jeho příslušnost není boží. Jaká je jeho příslušnost? Je to stejná příslušnost, jako ta šelma, která vystoupila z moře, nejde to tak? Jsou to stejné bytosti. Ten, který vystoupil ze země, tak to byl taky stejný pastor. Já jsem ho viděl, tak ho moc dobře znám. Znám i jeho jméno a všechno znám. Ale tam se nachází někdo, kdo vystoupil z moře a také tam se nachází někdo, kdo vystoupil uvnitř ze svatostánku a on byl také pastor. Ale on nebyl původně ve svatostánku. Tam se nacházel předseda toho svatostánku a on tehdy vzal toho člověka tím, že se setkal s ním v městě Soul,
v jednom nádraží. Původně člověk jménem Samson, tak on jel do Ameriky a studoval na teologické škole. A tehdy, než odjel tam na teologickou školu, tak ustanovil tohoto člověka. A tenhle člověk, který vystoupil ze země. Tak znám i jeho jméno. A on je právě nazván jako 666, ale co to samotně znamená? Dříve Šalamon přece byl ten člověk, který měl 666 talentů zlata, není to tak? Ale to už je dávno přece, když Šalamon zemřel. Ale proč o tomhle člověku se píše, že je 666? Šalamon přece zradil, není to tak? A jelikož tenhle člověk byl zrádce, tak proto, zrádce jako Šalamon. Ale tehdy, když Šalamon zradil, tak byl jenom sám? On přece měl pod sebou všechny občany, není to tak? Stejně tak. Poté, co předseda svatostánku, on odjel do Ameriky, tak všichni lidé s tím člověkem zradili jako Šalamón. Proto dříve Šalamón, který měl 666 talentů zlata, tak to bylo jako něco jako jedno podobenství. A jedním slovem se takto řeklo, že to je 666. A on má také fyzické jméno. Já to znám, jeho fyzické jméno. Ale 666, tak tohle je jedna ze slov, které připodobnilo a os Šalamounovi. Jak to říct, něco jako přezdívka? Je to to podobenství. A on právě zradil tenhle člověk. Tenhle člověk, on také vzal sebou šelmu se 7 hlavami. On když byl v tom svatostánku. Ale kdybych měl dosvědčovat o tomhle všechno, tak tam je mnoho věcí. Pokud byste to chtěli zda podrobně, tak můžete jet letadlem a rychle přijďte. A poslouchejte. Kdybychom chtěli jet do Království nebeského, tak měli bychom tam dávat aspoň takové úsilí, není to tak? Já nevím, jak moc dáváte úsilí v srdci, že věříte v Boha, ale my tam musíme dávat svůj život, není to tak, abychom šli do Království nebeského. Není to tak, že by Pavel nebo Petr by byli blbci a proto by dali svůj život, položili svůj život. Ale přestože tvrdíme, že žijeme život víry, ale myslíte si, že se tam nachází někdo, kdo by žil 100% život víry? Ježíš také se ptal, jestli uvidí, spatří víru v čase, kdy se vrátí. Čas je právě teď, kdy se Ježíš vrátí. Jestli Ježíš se vrátí v těle, tak to je právě otázka, není to tak? To, že tvrdí Ježíš Ježíš, tak to neznamená, že všichni půjdeme do nebe. Já, když vám předávám a ukazuji zjevení, které všechno ukázal Ježíš, tak Ježíš mi dává práci jakožto posel, který mluví ve jménu Ježíše. Ano, je to tak. Proto to, že se říká 666, tak to je právě díky tomu. Tam není nějaký jiný důvod. Bo, že to je nějaký covid, anebo že to je nějaký jiný problém, tak to s tím nemá žádnou souvislost. Ale Bůh není ten, který by neznal o takových věcech. On také by věděl, že Satan působí. A když půjdeme také do zjevení kapitole 14 a 7, tak v kapitole 6 on zakončil první svět prvního nebe. I nebe, i země pominulo, i slunce, měsíc a hvězdy pominuly, nejde to tak? To znamená, že jedna generace v kapitole 6 skončilo. A poté znovu stvoření. Znovu se sklízí a označuje pečetí a tvoří 12 kmenů. V kapitole 7. Tady se právě na to díváme. Tito lidé, oni jsou stvořeni do boží nové rodiny. Když Ježíš také přišel v prvním příchodě, tak tehdy tak to byla éra zákona skrze Mojžíše. Ale tím, že přišel Ježíš, tak se to změnilo do éry víry, není to tak? Stejně tak. Proto 666, tak to byl obsah, který připodobnil Šalamouna a není to tak, že to je jeho pravé jméno. Já to znám dobře. Znám. Znám i jeho tvář, znám i jeho jméno. Bylo to jenom takové podobenství a mluvilo se o Šalamounovi, který zradil. Takovou věc bychom měli znát,
Ježíš také, když přišel sem na zem, tak mluvil v podobenstvích. Mluvil v podobenstvích. Proč? Protože je to tajemství království nebeského. Přece tam se nachází nepřítel, nejto tak? Tomu nepříteli, aby tohle neodhalil, tak proto mluvil v podobenstvích. A také ve zjevení se píše o podobenství. Podobenství. Ale zjevení je trošku speciální, protože než se objeví ta fyzická skutečnost, tak nemůžeme dát odpověď o těch věcech. Nikdo. Přestože trvalo 2000 let a tam nebyl ani jeden člověk, který by znal zjevení, nejde to tak? Já nevím, možná tady mezi námi by někdo mohl tvrdit, že to, že to zná, ale to samotně, že tvrdíme, že to známe, tak to je hřích. Protože pokud říkáme, že něco existuje, přestože Bůh to neotevřel, tak to znamená, že se to stává, že boží tajemství se prozradilo, nejde to tak? Jedině v dnešním čase Bůh to držel sepečtěné sedmi pečetěmi a dal to Ježíši. A Ježíš to všem otevřel a v kapitole 10 teprve tehdy to dává najíst jednomu člověku, nejde to tak? A ten, který snědl tu knihu a ten, který viděl všechny kapitoly zjevení. Ve zjevení kapitole 22.8, tak tam se nachází člověk, jeden člověk, který viděl a slyšel události od kapitoly 1 až 22, nejde to tak? Jedně tehdy to může dosvědčovat. Pokud tam se nachází skutečnost, tak nemůže dosvědčovat. Přestože tvrdí, tak to je pak lež. Když tam není skutečnost, tak jak může dosvědčovat? Tam musí být nějaké fyzické naplnění proroctví a jedině to fyzické naplnění může dosvědčovat o tom proroctví, nejde to tak? Proto 666 a jiné věci, tak to nemá souvislost vůbec. Bo já vím, že se mluví o covid a takových věcech, ale Bůh není ten, který by vytvořil covid, ale jelikož věděl, že se budou dít něco jako covid, tak proto, jak je psáno ve zjevení kapitole 7, od verše 9 a dál, tak tam je takové slovo, že z velikého soužení vychází zástup bílém. Ale předčasně ve zjevení kapitole 7 od verše 1, tak tam je psáno, že se sklízí označuje pečetí a tvoří se 12 kmenů. Proto v každém kmeni 12 tisíc, dohromady 144 tisíc, ano. Poté, co se naplní 144 tisíc, tak tehdy přichází soužení, nejde to tak? Ve zjevení kapitole 7. Ano, nastává soužení a tehdy vychází zástup bílém. Tito lidé, také to jsou všichni, kteří přišli před Bohem a před Bohem. V tom případě, ten proces je jaký? Nejprve bychom měli být označení pečetní. Čas žně, tak to je jaký čas? To je skonání věku, nejde to tak? Věříte tomu? Nevím, jestli věříte 100%, nebo věříte málo, ale kde je psán takové slovo? Matouše 13, 39 je takové slovo, nejde to tak? Že čas žně je skonání věku. Jelikož se sklízí, tak proto po sklizni se označuje pečetí a vytvoří se 144 tisíc. A poté nastává soužení. Teď všichni to poznáme, nejde to tak? Je to skutečně veliké soužení po celém světě. A odtud vychází zástup bílém. V tom případě, pokud vyjde zástup bílem, tak nevím, jestli skončí tohle covid, ale je to boží vůle, není to tak? Proto tohle covid je takové veliké soužení, o kterých píše Bůh, ale to není to, co stvořil Bůh, ale je psáno, že z velikého soužení vychází zástup bílem. Ale vy, kteří dnes tady tohle posloucháte, tak pokud věříte v Boha, tak můžete přijít do zástupu bílem. Přestože posloucháte a nevěříte, tak to je konec. Tehdy nemůžete vstoupit do království nebeského. Přestože mi dáte peníze, tak já nelžu. Přestože mě ustanovíte za prezidenta, tak já to nedělám. Já jsem takový člověk. Ale pokud se jedná o nějakého světského prezidenta, tak by měl znát světské věci, nejde to tak? Ale já neznám světské věci. Ano, ale dobře farmařím. Protože to je jediná věc, kterou jsem se naučil. Ale to, co já teď dosvědčuji, tak to dosvědčí podle toho, co jsem já jenom viděl a slyšel. To je všechno. Ano, prosím o další otázku. Děkujeme. Přejdeme k další otázce. Třetí otázka, to je otázka od pastora Samuela Cabo, farář Evangelické reformované církve v Ales.
Dobrý den, jsem Samuel Capo. Jsem farářem evangelické reformované církve v Alès. Začal jsem se svou církví studovat knihu Zjevení, ale na některé otázky jsem neměl přesnou odpověď. A vím, že řada lidí se zjevení na základě vlastního poznání, úvah a výkladu. Nicméně zúčastnil jsem se online semináře o zjevení církve Shincheonji, Nového nebe a Nové země, a tam mi odpověděli na všechny otázky, které jsem měl. Velmi na mě zapůsobilo, že předseda svědčil, aniž by se podíval do knihy zjevení, protože to všechno bylo v jeho mysli a v jeho srdci. A ukázalo se, že předseda všechna ta slova slyšel a že je to všechno v něm. A když svědčil o slově, byl jsem velmi dojat jeho pokorou. Sledoval jsem semináře zjevení online a mohl jsem si uvědomit a slyšel jsem, že tam byla uvedena i přesná data. A také u některých událostí, jako je šestá polnice, opět bylo také přesné datum. A co mě zaujalo, čeho jsem si všiml, je kapitola 13. Vidíme, že byla šelma, která vyšla z moře, a šelma, která vyšla ze země. A jsou tam lidé, kteří obdrželi pomazání 20. září 1981 ve 14 hodin. Moje otázka zní takto. Jak mohl znát tohle datum s takovou přesností, dokonce i na čas? Děkuji moc, že jste mě vyslechli a buďte požehnáni. Ano, jste opravdu chytrý. Opravdu? Ano, bylo to chytré. Než vám zodpovím, tak bych vám chtěl sdílet jednu věc. Viděl jste místo naplnění zjevení kapitoly 13? Také další otázka je. Viděl jste ve zjevení šelmu se sedmi hlavami deseti rohy, která vystupuje do nebeského svatostánku z moře? My jsme to neviděli, ale přemýšlíme jedině v Biblii, nejde to tak? Ano. Ale, jak jsem vám předčasně řekl, tak já jsem ten, který tohle všechno viděl. Proto, jelikož se píše v podobenství, tak ty entity, které jsme neviděli, ale jelikož tam se píše termíny šelma, ale nebyla to šelma, byl to člověk. Proto tam byly entity sedm hlav a deset rohů a původně tam se nacházeli lidé svatostánku. Oni předběžně nejprve bojovali, ale tím, že lidé svatostánku prohráli, tak šelma, která vystoupila z moře, tito lidé, oni začali ovládat ty lidi ze svatostánku. Ještě stále jsou mezi nimi. Všichni lidé v kapitole 13. Ano, těto lidé v kapitole 13, tak naše země není nějaká velká země. Po celém světě tam se nacházely 80 poboček. 80 poboček. Ale tyhle všechny pobočky byly všechno předány jim. Ano, tomu, který dobýval. Tehdy tam se nacházel vzdělávací institut pro službu v církvi. A služba v církvi, tak tím se myslí pastoři. A na základě vzdělávacího institutu, které vyučuje pastory, tak tam se nacházeli sedm lídrů, takzvaných, kteří to vedli. A deset rohů, tak to jsou ti, kteří byli vytvořeni tady v tom svatostánku. O tohle se píše také v kapitole 17. O entitě sedmi hlav a deset rohů. Pokud jedna věc je špatná, tak kvůli tomu všichni mají pochyby. Proto ať už to je jedna věc, tak všechno musí sedět bez jakékoliv jiných věcí.
Proto, když se na takové věci díváme, když se na to díváme jenom jednorázově, tak možná si můžeme říct, že skutečně vychází z moře nějaká šelma a pohltí nebeský svatostánek, ale ten, který to ve skutečnosti viděl, tak to zná lépe, nejde to tak? A takové věci, o takových věcech, o kapitole 13, jelikož jsem vám už vysvětlil předčasně, tak si myslím, že už není potřeba to vysvětlit dál. A také v kapitole 17 vychází tyhle entity. A také o tohle svatostánku, tak se píše o svatostánku v kapitole 2 až 3. Ano. Prosím o další otázku. Děkujeme. Budeme pokračovat další otázkou. A představí Manuel Angel Costa, pastor z A Boa Actitude ze Španělska. Dobrý den, jmenuji se Manuel Angel Costa a jsem ze Španělska. Jsem pastorem hnutí Movimiento Boa Actitude v Galicii. Od mládí jsem hledal odpovědi na své duchovní otázky. A i když jsem vyrůstal a byl vychováván jako katolík, hledal jsem v řadě náboženství a filozofií. Postupem času jsem poznal Bibli v evangelickém světě, ale uvědomil jsem si, že existuje příliš mnoho výkladů a učení, které si dokonce navzájem odporují. Když jsem mluvil s jinými pastory, kteří mi dokonce řekli, že nikdo nemá pravdu, to mě přimělo intenzivně hledat světlo, jasnost a průzračnost slova, až jsem našel seminář zjevení. Přesně jak říká slovo, tato cesta je úzká a obtížná a je na ní mnoho věcí, které je třeba překonat. Ale ve zjevení 12 se píše o tom, že ten, kdo zvítězí, porazí draka, což musela být velmi těžká válka, kterou bylo třeba vyhrát. Moje otázka zní, jak jste dokázali identifikovat nebo rozpoznat draka v tomto světě? Moc vám děkuji. Ano, opravdu inovativní věc jste si zeptal. Ježíš, on řekl, že ten, který viděl mě, tak viděl otce. A také další věc je, v Janově 14, když se díváme tam, tak co řekl? Tak v Boha se nachází on a on se nachází v Boha. A to, co říká on, tak je to, co říká Bůh. Tak to řekl. A také ten, který viděl mě, tak viděl Boha. Tak to dokonce řekl. V tom případě tehdy ti lidé, jak asi, co si o tom asi mysleli? My také v Izajáši, když se na to díváme, tak tam je pana a také dítě a to dítě později Bůh nazýváme, že je Bůh, že to je otec. Tak to dokonce se tam píše. Ale Bůh je Bůh, ale Ježíš je Ježíš, otec je otec a syn je syn. Ano. Ale tehdy Ježíš, on měl tělo. Ale Bůh byl duch. Jelikož je duch, tak může vejít do těla a také může odcházet. Tohle, když žijeme dlouho život víry, tak věřím, že jste také zažili. A takové věci, my když se na to díváme, tak když se díváme do kapitoly 12, tak nejprve tam se nachází Bůh a Michael. Takové poslové jsou tam. A také tam se nachází drak neboli Satan. Ve zjevení, ať už to je kapitole 12, nadále, když se na to díváme, tak ať už to je drak, nebo satan, nebo had, nebo ďábel, tak všechno, tak to jsou stejné entity. Proto to, že to je drak, nebo satan,
Tak to je takové, ale dříve, když sváděl Evu, tak had svedl Evu, ale myslíte si, že to je skutečně fyzický had? Eva poslechla hada a byla svedena, myslíte, že to tak skutečně bylo? Ale takové věci jsou skryté od počátku založení světa, od Genesis, jelikož to je takové krásné nebes a všechno se nemohlo vykládat, ale Ježíš omluvil v podobenstvích a prorokoval o věci dávno věké a také tohle zjevení bylo řečeno a zapsáno v podobenství. Proto to, že to je satan nebo drak, tak to je drak, a teda duch, duch. Duch může, tak jelikož vešel do lidí, tak to člověka také můžeme nazvat, že je drak, ďábel, satan. Nej to tak? I u božího pastora tak to je stejné. Boží pastýř také, jelikož Bůh je v Ježíše a Ježíš je také v Boha. Stejně jako se tohle říká. Tak pastoři Jeruzaléma, kteří žijí dobře, tvrdili, že žijí dobře život víry, tak oni tvrdili Ježíše, že je sekta. Ale Ježíš nikdy nebyl takový. Bůh je ve mně, otec je ve mně a já jsem v otce. Ten, který viděl mě, tak viděl otce. Tak to řekl, není to tak? Stejně tak, ve zjevení kapitole 12, když se dívám na tyhle obsahy, tak v kapitole 1, tak ve odverši 1 žena chtěla rodit chlapce. A satan se snažil pohltit toho chlapce. Ano, jelikož poté, co porodil dítě, tak tohle dítě, tak to byl chlapec, který má pást nad všemi národy a vystoupil k božímu trůnu pak. Ale tahle žena, která porodila dítě, tak utekla do pustiny. A pak se objeví Michal a tak to se děje. Ano. Snažil se pohltit, ale nemohl pohltit. Ale Michal, tak on je příslušnost boží, nejde tak? A satan, Šelma se snadil desetěrej, tak to je taky příslušnost, ale ďábla. Takový pastoři tam bylo taky hodně. Ale tam se nacházeli bratři dítěte. Bratři chlapce. Stejně jako Ježíš také měl bratry, nejde to tak? Také Bible to dokazuje. Ale chlapec a bratři, s čím bojovali s organizací draka, zvítězili skrze Ježíšovu krev a slovo, které oni dosvědčovali. A jaké to bylo svědectví? Ano, pokud Bible tvrdí o zjevení kapitole 13, tak v kapitole 13, pokud šelmy vystoupili, tak co oni učinili, tak to všechno poznáme, nejde to tak? Tak oni dosvědčují tohle. Ale tak to předčasně se dosvědčuje. To je právě svědectví. Organizace satana. To slovo, které dosvědčuje o jejich skutcích. Nejprve první věc je Ježíšova krev a také druhé je slovo svědectví, skrze to oni zvítězili. Tamhle ve světě také, když probíhá soud, tak skrze slovo svědectví se bojuje a vítězí a prohrává. Není to tak? Je to stejné. Stejně tak bojují a vítězí. Problém je, že v kapitole 12 to, že se vítězí, tak to není událost prvního příchodu, ale událost druhého příchodu. Tak proto opravdu zvláštní věci se tam píšou. Ve zjevení kapitole 2 až 3, tam je psáno zvítězte, pokud zvítězit, tak udělám tohle, dám tohle a udělám tamto. Tak to bylo přislíbeno, že? Ve zjevení kapitole 2 až 3, tak věřím, že to znáte, jelikož jste si to přečetli. Ano, takové přislíbení tam je zapsáno, ale kdo přijímá to v svědectví? To přislíbení. Ve zjevení kapitole 12, ten vítězí. Tehdy v nich byl ten drak a ti duchové, 7 hlav 10 rohů, tak vešli do mnoha lidí. Nebyl to jenom jeden člověk, ale byla to organizace. Byl to boj mezi organizací a organizací. A proto tenhle drak, on byl vyhnán ven a v kapitole 13 on přece vstoupil, nejde to tak? On vstoupil a dobýval a vládl. Proto on byl ve svatostánku nebes, ale teď v kapitole 12 bojoval a prohrál, tak proto byl vyhnán. Ano, to, že stojí na písku u moře, tak to je to místo, kde žije satan, nejde to tak? Svět byl připodobněn k moři. To znamená, písek, tak to jsou lidé světa. Tam satan byl vyhnán. Ze svatostánku. Skrze to, ale nebyl konec.
probíhá pořád válka. Ve světě, ale nebylo to o ně, nemluví se o světské válce. Matouše 24 také, to se nemluví o světských válkách. A vězení 13, tak to se také nemluví o světských válkách. Ale je to válka mezi denominací a denominací. Církev, pokud je nějaké království nebo země, tak země a lid, tak to znamená, že oni navzájem bojují. Pokud by to byla světská válka, tak válka by měla vypuknout jedině ve svatyni Jeruzaléma? Ne, jelikož to je náboženská válka, tak proto se to děje. Takovou skutečnost bychom měli znát, ale tuhle skutečnost. Ten, který by to pravdě dosvědčoval. Ten, který by dosvědčoval celý starý zákon, tak to byl Ježíš. Ježíš jak dosvědčoval? V Janově 5.17 až do verše 19, když se na to díváme, tak Ježíš také činí to, co Otec činí, nejde to tak? V dnešním čase to je úplně stejné. Ježíš, který přichází, tak on přichází v duchu, nepřichází v těle. Dívejte se na Zjevení kapitolu 1 od verše 17. Přichází v duchu, nejde to tak? Ano, jelikož Ježíšův duch je spolu, tak tím, že to také oznámil všechno, tak to poznal. A nejde to tak, že tenhle člověk by, když všichni neznají a najednou by tenhle člověk znal, nejde to taková věc. Jemu to bylo oznámeno. Ale nejde to tak, že by mu to bylo oznámeno málo, ale ve Zjevení 1 se píše, že Jan, když zapisoval tohle zjevení, tak čí zjevení zapsal? Zjevení Ježíše Krista. Ale kdo to zapisoval? Jan. Je to zjevení Ježíše Krista, ale pak je to o Bohu. Bůh, ty věci, které se mají stát brzy, tak aby to dosvědčil služebníkům, tak nařídil anděla a poslal ho Janovi. A Jan, podle toho nařízení a to, co viděl, tak všechno dosvědčoval. Nejde to tak? Komu? Služebníkům. Kde jsou ti služebníci? Ve zjevení kapitole 7. 144 tisíc, tak to služebníci, nejde to tak? My, přestože se jedná o nějakým malých věcech světa, tak nesmí chybovat. Ale bo 1 plus 1, tak to je 2, nejde to tak? Je to 1? Ne. Stejně tak. Přestože to jsou malé věci, tak nesmí chybovat. Proto to, že to je pravda nebo ne, tak dokonalá věc. To, co bych vám chtěl říct je, pokud bychom žili život víry, který je takový jako mlha, tak je radši lepší nežít a žít podle sebe a jít do pekla. Ani to, ani tamto. Takový život víry Bůh nepřijme. Proto, když už to známe, tak to musíme znát dokonale. A pokud se nám to nepodaří, tak se do toho musíme dotknout. Do takového oboru to musíme dělat. Ale tenhle člověk není, že žil život víry, protože si přál. Ale jak jsem vám řekl z začátku, tak díky tomu jsem začal žít život víry. Proto když jsem se narodil, tak jsem se narodil jako světlo nebes. A tak to dědeček a i moje matka tak to o tom říkali. Také já mám bratry a máme 12 bratrů. A já jsem byl 7. syn. Ale jedině o mě říkali, že jsem se narodil jako světlo nebes. Ale ohledně to doteď vůbec nevím, co to znamená. Tak to jsem přemýšlel. Tenhle člověk jenom farmařil a nemám žádné jiné odlišné věci od druhých lidí. Jsem stejný, jenom jsem tam měl větší těžkosti. Proč? Protože jsem byl také ve válce. Takovým člověkem jsem byl. Ale dnes, tenhle člověk, když jemu je něco nařízeno, tak to není, že mu bylo nařízeno, aby lhal. Ale to, co viděl a slyšel, tak dosvědčovat a učinit podle toho. Proto tenhle člověk, pokud je tam nějaké slovo, které by vám chtěl říct, tak skutečně musíme ovládnout Bibli. Proč? Protože je to nová smlouva. Tahle nová smlouva. V Hebrejům 8 tam se píše, že to je zákon nové smlouvy, nejde to tak? Tehle zákon, tak to je zjevení nové smlouvy, nejde to tak? Pokud tam přidáme nebo ubíráme, tak nemůžeme jít do nebe. Tehle zjevení je zákon. Musíme to vrývat i do srdce a přečíst si to přesto, že běžíme. Tohle je zákon nové smlouvy. Ale
Pokud tak to neučiníme a jenom chceme vejít do nebe, tak pokud budeme mít takové chamtivosti, tak nemůžeme jít do nebe. Členové Šinčanži, my opravdu často píšeme test. Proč píšeme test? Je to test, který nám kontroluje, jestli jsme 100% označeni pečetí nebo ne. Je to test, který tohle prokazuje. Proto ten, který je první, tak se stává poslední a poslední prvním. Proč takové slovo se nachází? Co to znamená? My tohle slovo si musíme zapsat do srdce. Proč? Protože tohle slovo je zákon nové smlouvy a zjevení je zákon. Musíme si to zapsat do srdce, abychom si to přečetli, přestože běžíme. Tak to musíme dělat. A tehdy, abychom neřešili už již znovu. Proto Bůh ustanovil novou smlouvu, není to tak? Tak to perfektní život víry musíme žít. A tehdy to je na Boha, není to tak? Bůh bude nést odpovědnost. Pokud budeme žít perfektní život víry, není to tak? Kdybyste se zeptali lidí Šinčanže a zeptejte se o zjevení, nic by nezanechali a dosečovali by od kapitoly 1 až 22. I dokonce fyzické naplnění. I dokonce fyzické naplnění, které se naplnilo. Pokud to neudělají, tak to je člověk, který se ještě nenaučil. Ano, musí to být perfektní, že? A také to, že přišel první, tak to neznamená, že je hotový. A to, že přišel poslední, tak to neznamená, že nemůže být hotový. My, když žijeme život víry, tak tohle slovo je přece absolutní věc. A dokonce je to napsáno Bohem. Není to vytvořeno člověkem. Proto si přeji, abyste se stali absolutními věřícími. Ano, prosím o další otázku. Thank you very much, Jeremy. Moc děkujeme. Budeme pokračovat další otázkou. A zeptá se pastor Jan Boldor, pastor církve Emanuel z Rumunska. Dobrý den, jmenuji se Boldor Johan a jsem pastor kostela Emanuel z Rumunska. Rád bych položil otázku předsedovi a pastorům církví po celém světě. Co je království nebeské? Chtěl bych vědět, jak lze toto království nebeské získat. Za svůj život jsem viděl řadu pastorů kázat o království nebeském, ale nebylo podáno žádné biblické vysvětlení o tom, jak se lidé mohou dostat do království nebeského. Ano. Měli bychom znát jasně a jít do nebe. A nebo dávat úsilí. Tak to musíme dělat, není to tak? Ano, je to tak. Tenhle člověk také vždycky našim členům říká takto. Aby byli perfektní. Aby nežili jako mlha, ale aby to bylo dokonalé. A také housenka musí se jenom určitý list, pokud jí jiný list, tak zemře. Poté, co housenka roste, tak pak buduje svůj dům, že? A pak vyjde z té kukly jako motýl. Stejně tak, co je záměr životu víry? My tam, abychom šli do nebe. A kde je nebe? Jak to vypadá? Chtěl bych se zeptat vás, který jste se na mě zeptal. Ano. Kdo jste vy podle Bible? Zkuste odpovědět. Kdo jste vy podle Bible? A také za druhé je, jste stvoření podle Bible? Prosím, nezapomeňte na tuhle otázku a klidně pošlete dopis a řekněte. Teď, jelikož nemáme čas. Ale vy, kteří jste se tady účastnili, kdo jste vy podle Bible? A také za druhé, jste stvoření podle Bible? Éra zjevení je éra znovustvoření. První nebe, první země pominou a nové nebe, nová země je stvořena. První nebe, první země, tak to pomine ve zjevení kapitole 6. Proto slunce, měsíc, všechno. Ve zjevení kapitole 7 začíná znovu stvoření, není to tak? Pokud my jsme pravda, pokud je to skutečně pravda,
i Bůh, i Boží slovo, pokud je to pravda. Tak tohle musíme skutečně dojít až do konce a poté, co jsem to pochopil, tak tehdy to můžu uznávat, nejde to tak? Pokud mám naději v nebe a člověk, který má v to nebe, ale pokud nezná ani o nebi, ale jenom chce jít do nebe, tohle nemůže dělat. Bůh stvořil nebesa a zemi. A tehdy země byla pustá a prázdná a temnota byla nad hlubinou. A Boží duch se vznášel nad vodami. Proč? Aby hledal světlo. Budíš světlo a poté se stvořil světlo, tak co udělal? Mezi vodami vytvořil klembu. Mezi vodami vytvořil nebe. Není to nebe, které vidíme tamhle, ale mezi vodami stvořil klembu. A pak rozdělil, co dělal? Rozdělil tu vodu nad nebem a pod nebem, není to tak? A poté se objevila souš, která byla ve vodě. Souš. A tohle je přece země, není to tak? A tam rostly pak zelení. I ovoce, i stromy. My, co se týče ohledně celkové Bible, tak musíme mít dostatečné poznání. Ale jak bychom mohli mít do království nebeského? Ale Bůh? On poté, co ztratil všechno od stvoření, tak on musel opustit zemi, kterou stvořil. A tohle do království nebeského. Země byla tady. Ale poté, co bylo odebráno všechno Satanovi, tak Bůh opustil. A aby tohle navrátil, tak pracoval 6000 let, nejde to tak? Co jsem vám řekl? Že jsem poslal dopisy v kapitole 2 až 3 a poté jsem byl zavolán do nebe a vystoupil jsem. Dříve Ježíš, když řekl, že vystoupil do nebe, tak tehdy oni věřili ve slova Ježíše? Ne, nevěřili. Pokud by věřili, tak by následovali Ježíše i dokonce by položili svůj život. Je to stejné. Proto já nechci předávat slovo, které nejsou potřeba. Ale i já jsem vystoupil do nebe a viděl jsem všechno. No zkuste se podívat do nebe v království nebe, v duchovním světě. Verš 14. Proč Ježíš řekl, že odchází, přestože jsem přišel na zem? Aby vybudoval příbytek, tak proto odcházel, nejde to tak? A poté, co se postaví ten příbytek, tak řekl, že se vrátí. A to, co se zase vrátilo, tak to je místo v Matouši 25. Není to tak? Ale? Ano, on vystoupil do nebe a stvořil. A co to bylo? Zkuste odpovědět. On vystoupil do nebe a je to Jeruzalém, ale no, město Nového Jeruzaléma. A proč tam je psáno nové? Není to Jeruzalém, který byl postaven v čase Mojžíše, co postavil Mojžíš, ale je to Nový Jeruzalém. Ale proč je to Nový Jeruzalém? Protože Ježíš vystoupil a postavil nově. Vězení kapitole 21, tak to je to Nový Jeruzalém. A kdo byly těmi základní kameny? To byly učedníci Ježíše. Ty drahokamy, ty základní kameny, tak to bylo město Jeruzalém. S tímhle přijde zpátky. Kdo to postavil? Ježíš. Království nebeského. Dříve v čase Mojžíše, které stvořil Mojžíš podle toho, co viděl, tak to je nebe. Ale jak moc to bylo velké? Bylo to větší než země? Bůh je ten, který opustil zemi. A to je právě duchovní svět. A ten duchovní svět opustil zemi, ale jak moc to muselo být velké? Proto v čase Mojžíše ten Jeruzalém. A také ten stánek. A také stánek, který stvořil Ježíš. Tak tohle je království nebeského, ale jakož se to nachází duch nebe, tak proto je to království nebeského, nejde to tak?
V dnešním čase, na co se díváme a to, co pociťujeme, tak my už se nemůžeme stát lidmi světa, ale naše království, naše země, tak to je nebe. Není to světská příslušnost. I Ježíš také, Ježíšovi učeníci, řekli, že nepatří světu, není to tak? Stejně tak. Nakonec, pokud svaté město Nový Jeruzalém sestupuje z nebes, tak bychom tam měli žít, není to tak? Ale problém je, to město, svaté město Nový Jeruzalém, kdy ke komu sestupuje? To je právě to. Bůh ve zjevení v Novém zákoně, jak přislíbil. Jaké přislíbení dal? To je právě to, není to tak? Synové království, tak oni budou vyhráni do nejzaští temnoty, tak co si o tomhle myslíte? Kdo jsou synové království? Duchovně. Tak to jsou tradiční církve, není to tak? Ne království světa, ale z božího pohledu. A také z východu a ze západu, ti, kteří přichází, tak si usednou v nebi. Tak vy jste těmi, kteří si usedli z východu a ze západu? Zkuste si otevřít Matouše 8, 11 až 12, jestli Ježíš lhal. I náš život víry bychom měli napravit teď, není to tak? Nejprve musíme znát slovo, že? Za druhé, musíme tomu uvěřit. Za třetí, to musíme tak učinit. Ústy, co bychom nemohli říkat? Proto já, to, že to je nový zákon, tak to je setkání mezi námi a Bohem. V tom případě jedna éra končí, čas Noého, tak tehdy Adamův svět skončil. Proto se říká, že to je jako čas za Noého. Ale jedna éra končí a nová éra se objevuje. Proto v nebi se také používá slovo nové, nový Jeruzalém. Stejně jako se to naplnilo v nebesích, tak tady na zemi se to naplní. Proto v nebesích také se tam používá slovo nové, tak tady na zemi, ať už se církev nebo organizace, tak nové slovo nové by se tam mělo používat, nejde to tak? Proto ve Zjevení kapitole 6. Doteď, ať už to trvalo 6000 let, nebo ať už to trvalo 1000 let, tak denominace vyvoleného lidu končí a to je Zjevení kapitola 6. Ale můžu tvrdit, že to je, není pravda? A také, jelikož se používá slovo nové ve Zjevení kapitole 7, od Zjevení kapitole 7 a do Zjevení kapitole 1, 2 až 3 jsme přišli a ve Zjevení kapitole 7 se znovu stvoří, není to tak? Jelikož musíme být označení pečetí. Proto ale může se označovat pečetí poté, co musíme mít lidi, nejde, tak nejprve musíme mít lidi, proto se sklízí. Ale koho sklízíme? Ti, kteří jsou zrození z božího semene. Když půjdeme do Matouše 13, od verše 24, tak Ježíš zasel do své pole dobré semeno. Tak co je jeho pole? Církev Ježíše, nejde, tak? A tam zasel duchovní semeno. Semeno Božího syna. Jak? Proroctví Jeremiáše 13, Ježíš přišel a naplnil to všechno. Tak řekl, že vše dokonáno. Matouše 13, první věc je obsah osetí semene, nejde to tak? On to zasel. Ale když všichni spali, tak ďábel přišel a zasel jeho semeno, neboli plevel, nejde to tak? Tehdy tady na poli roste kolik druhů semene? Do času žně. Dva druhy semene, nejde to tak? Jedna je boží semeno a to druhé je ďáblovo semeno, nejde to tak? A nastal čas druhého příchodu Ježíše. Dobře poslouchejte. Nastal čas druhého příchodu Ježíše. To znamená, nastal čas žně. Proto nařizuje andělům, aby sklízeli. V Matouši 24 od verše 29 také se píše o tomhle. Zkuste si přečíst také Matouši 13 od verše 24.
O tom se píše. A také to semeno, které zasel Ježíš, tak to jsou synové boží. A od verše 38 a dál, když to přečteme, do verše 39. Tak to semeno, které zasel Ježíš, tak to jsou boží synové. A to semeno, které zasel ďábel, tak to je plevel, neboli synové ďábla. Tak to se tam píše. V tom případě tam se nachází dva druhy semene, nejde to tak? Ale čas se žně, tak řekl, že to je skonání věku. Ano. Přestože si myslíme, že žijeme dobře a máme miliony peněz ve světě, ale myslíte, že Bůh nás nechá, abychom takto žili dobře? Tam je psáno, že ve skonání věku se shromažďuje majetek. Ale je to nepotřeba, nejde to tak? Je to nepotřebné. Čas žně je skonání věku. Věříte tomu? Ale dva druhy semene tam se nachází. Jedno je dítě ďábla a druhé je boží dítě. V tom případě děti ďábla. Tak ta církev, tak to je církev Ježíše, nejde to tak? Tam jsou svázáni do otýpek a jenom ti, kteří jsou zrození z božího semene, jsou vzati, sklizeni. Ale ti, kteří nebyli sklizeni, tak to jsou ti, kteří jsou zrození z ďáblova semene. Tak ti, kteří jsou zrození z ďáblova semene, tak co asi budou dělat? Tohle je lež? Já vám teď předávám lež? Vy jste určitě jste ten obsah četli hodněkrát. Od verše 14 až do verše 30. A také od verše 37 až do verše 39. Zkuste si to přečíst. Pokud si to přečtete dál, tak mě si to můžete přečíst do verše 41. Jeden je zrozen z božího semena a druhý je zrozen z ďáblova semena. A to v církvi Ježíš se začalo, rostlo stejně do dnešního času. Pokud nejsme sklizeni, tak skrze čí semeno jsme zrozeni? My Shinchanji, tak všichni jsme sklizeni a jsme označeni pečetí. Tohle je špatné? Musíme odpovědět na základě Bible, nejde to tak? Podle své situace takto nebo tamto, tak to neznamená, že Bůh vás uznává. Tak tehdy musíme zahodit Bible, nejde to tak? V čase žně musíme být sklizeni. Tehdy můžeme být uznáni, že jsme zrození z božího semene, nejde to tak? To, že jsme nebyli sklizeni, znamená, že jsme zrození z ďáblova semene. Přestože máme 100 úst, tak nemáme co říct. Není to tak? Tohle slovo je také psáno ve Zjevení kapitole 14, že se sklízelo prvotiny, zralé pšenice. Zralé pšenice, 144 tisíc. Oni v kapitole 7, tak to jsou kdo? Tak to jsou 12 kmenů, není to tak? 12 vedoucích kmenů, také po celém světě troubili polnicí skrze zjevení. 12 vedoucích kmenů. Já jsem nikdy nečinil to, co by mi nebe nařídilo. Kvůli čemu? Jenom dělám to, co mi nařídilo, nejde to tak? Já jsem stvořil 12 kmenů a také Bůh mi nařídil další jednu věc, což je práce míru. A mi nařídil práci míru a jsem měl do Mindanao ve Filipinách a tam kvůli 40-letém sporu tak zemřelo 120 tisíc lidí. Ale proč oni nemohli být svobodní, rozvázání? Bojovali s islámem. Proč? Proč? Nerozvázali jste, aby to bylo lepší? Já jsem tam jel a za hodinu a dvě hodiny jsem je rozvázal. A také teď společně vedeme hnutí míru. A také všichni psali rozhodnutí a přísahu. Od prezidenta. Tak to je, co to dělo. A také poprvé to místo, které jsem navštívil, tak to byla Etiopie v Africe. Od vedoucí, tak on byl starší o 6 let než já. Ale on zemřel zhruba před 2 roky. Ale my jsme si řekli, protože byl starý, ale my jsme si tehdy řekli, že on bude starší bratr, já budu mladší bratr. Když jsem jel do Jižní Afriky, tak on, jelikož je mladší než já, tak on byl mladší bratr a já jsem byl starší bratr a jsem také potkal prezidenty po celém světě, když potkávám, tak to jsem dělal. Proč jsem to tak dělal? Abych naplnil svět míru. Svět míru. Válka, válka. Dokdy budeme válčit? Bůh je jeden a také všechny války. Kvůli náboženství vypuknou 80% válek. Ale přesto můžeme tvrdit, že náboženství je dobré? Bůh je jeden a Ježíš je také jeden.
aby byly taky jedna. Ale proč se hádáme? Proč se rozdělujeme? Tohle nedává smysl. Musíme znát svoji korupci, nejde to tak? Musíme znát tak, jak jsme skorumpovaní. Přestože kdokoliv říká cokoliv, tak Bůh není ten, který by to nedokázal. Proto zachovávejme novou smlouvu. Podle toho, jak jste řekl, tak jak můžeme jít do Království nebeského? Není to tak, že my vystupujeme nahoru do Království nebeského. Proto všichni tvrdí, že po smrti půjdu do nebe. Ale kde se tohle píše? Proč lžete? Proč lžete? Bůh a nebe sestupují sem na zem. Sestupují sem na zem. Není to tak? Sestupují sem na zem. Tohle se také píše v Matouši 25 a také ve zemní kapitole 21 také. Bůh a nebe sestupují sem na zem. Ale my říkáme, že jdeme Království nebeské, kam chcete jít a kam budete jít. To je lež jenom. Už nesmíme říkat takové věci. Proto, pokud kam přichází asi Ježíš, na to místo, které přislíbil Bůh, tohle zjevení, tahle nová smlouva zjevení, pokud tam je nějaké razítko, které bylo přitisknuto, tak stejně jako se přitiskne podle toho razítka, tak tohle zjevení, tam se píše, jaké místo a tam na to místo přichází. Proto musíme být označení pečetí a sklízet a tím, že jsme označení pečetí, tak přichází do 12 kmenů, sem přichází. Tohle je Boží nové království. Nový Jeruzalém. Je nový Jeruzalém tady na zemi. Jeruzalém v nebesích sem přichází. Jeruzalém je přece nebe. Tak to sem přichází. V tom případě, bo ať už to je označených 144 tisíc, tak za druhé, tak to je zástup bílé, který vychází z velikého soužení. Jedině oni jsou ti, kteří jsou zachráněni z pohledu Bible. A také to jsou ti, kteří vejdou do nebe. Proto tento člověk by vám chtěl říct tohle dnes. Proto my v jednoho Boha, v jedné Bibli, ať už my jsme oddáleni, jak moc oddáleni, tak my se musíme sjednotit v Boha. Také během Warp Summit, to, že křesťanství a také náboženství se sjednotí v Boha, tak před Bohem a před všemi lidmi jsme ustanovili slib, že se sjednotíme. Musíme se sjednotit. Bo to je přece chamtivost, že já jsem dobrý a že se to takhle rozděluje. To není přece Boží vůle, není to tak? Bůh je jedno. Ježíš také dával důraz, že se musíme sjednotit, není to tak? Je to tak. Proto kdykoliv musíme se také přijmout a dávat. A pokud tam jsou nějaké věci, které se můžeme najíst, tak také rozdělit se to. Pokud tam je dobré slovo, také se to dávat. Navzájem bychom neměli být ve sporu a hádat se a bojovat, ale musíme se sjednotit v Boha. Kam jdeme? Kam bychom šli? V nás je Bůh a také v nás je království nebeského a také my jsme v Boha a pokud my se nacházíme v nebi, tak poté, co se to stejí, všechno nejde, tak? Proto teď to je práce, kterou by činil Bůh. Co se stane? Ti, kteří nepatří nebi, tak všichni pominou. Všichni pominou. A jenom ti, kteří jsou zrození z Božího semene, tak na základě ně, jelikož to jsou Božími dětmi, tak proto v Božím novém království společně s Bohem můžou žít věčně. Nejsou přece to Boží rodina, jelikož jsou zrození z Božího semene. V tom případě, jestli mají semeno nebo ne, tak stačí jenom napsat test, nejde to tak? Přestože proto my v Boha a v Kristu se musíme sjednotit. Pak i poznání se zvětší, nejde to tak? Tohle jsem vám chtěl říct. A pokud se jedná o věřících, kteří jsou jako mlha, tak je lepší radši všechno nedělat. Ať už jsme v jakékoliv situaci, tak já budu žít v nebi s Bohem společně. Pokud máme takové srdce, tak musíme učinit podle toho nařízení, které nám říká Bible. Dnes je to opravdu dobré, že si můžeme sdílet i takové slovo. A
také poslouchat to, co vy chcete poznat. To je moc dobré. Já jsem byl také často v Rumunsku. A tam, jakmile jsem tam byl, tak jsme měli setkání v parlamentu. A také znám i třetího prezidenta. O také znám dobře. Proto tam také je tam pracovník, který pracuje v oblasti soudu a tehdy to bylo dobré, že nás dobře přivítal. Ano, bylo opravdu slušně a dobří. Ale my, ať už jdeme do jakékoliv země, tak všichni skutečně jsou opravdu nás přivítal dobře, tak je to opravdu vděčné. Proto tento člověk, já nemám co dát, a jenom se modlím před Bohem. Bože, prosím, zapamatujte si je. Tak co jsem to činil? Teď se skutečně zjednoťme. Bo co se týče slova, tak za nějaký čas se můžeme naučit. Nejprve 12 vedoucích kmenů skrze ně se předalo zjevení kapitoly 1 až 22. A pokud tam jsou nějaké chyby, tak pokud to není pravda, tak proč tohle je takto řečeno, tak stačí jenom takto oznámit. Tak ohledně to bychom vám dali odpověď, není to tak? Ale tam nebyl nikdo, kdo by tohle řekl. A také teď. Lektoři centra ohledně úvodní lekcí, ohledně toho teď předávají slovo. Vysvětlení podobenství. A poté vyjdeme do středně pokročilých lekcí a předáme. A tehdy to skončí. Ale tehle svět, to, že skončí nebo neskončí, tohle vůbec nemusíme mít na ústech. Přestože svět se ožení nebo vdává se nebo kupují nebo prodávají, tak tam to nesouvisí, protože to je problém o náboženství. Bůh, stejně jako za času Noého, jedno dne, pokud to skončí, tak to skončí. Ale my, jelikož jsme ti, kteří jsou zrození z Božího semene a jsme Božími dětmi, tak jakož to Boží rodina, tak přece nejde to tak, že dokonce nás zničí, nejde to tak? Proto my se musíme sjednotit, stát se jedním. Moc mě těší, že jsme takto se mohli setkat, moc děkuji a nikdy na to nezapomenu. Děkuji. Thank you, Chairman Lee, for all your answers. Děkujeme, Lee, za všechny odpovědi. Tímto jsme dokončili otázky a odpovědi s pěti otázkami. Zbytek otázek odpovíme samostatně. Na závěr konference požádáme předsedu Lee, aby předal vzácné poselství novinářům a pastorům, kteří se dnes zúčastnili konference a také všem věřícím v Evropě. Ano, moc vám děkuji. Takto jsme se sešli ve videu, ale čas po času si přeji, abychom mohli se sejít takhle tváří tvář i lidi, kteří jsou vzdáleni. A také na druhou stranu si myslím, že Bůh nám dal také příležitost. Dnes, jelikož jsme měli setkání na základě Božího slova skrze Boha, tak věřím, že Bůh by o tom, nejde to, že by Bůh to neznal, věřím, že Bůh to také slyšel a viděl. Věřím, že Bůh dá požehnání vám a také vaší zemi a vaší rodině. Bůh, jelikož je ten, který je pro lidstvo, tak proto je ten, který se raduje, že nám dává požehnání. Proto nikdy na vás nezapomene a také já na vás nezapomenu. Společně dýchejme a přeji se, abychom se sjednotili. Moc vám děkuji. A jenom jednu věc bychom měli učinit a skončit, že? My máme jedno srdce v Boha a v Ježíše. Proto budeme dělat We are one a můžete to opakovat i po mně. Nejprve to řeknu. V Boha a v Ježíše We are one. Ano, děkuji. Děkujeme předsedovi Lee za vzácná slova. Pandemie COVID-19 přinesla vedle nemocí katastrofa bolestí také omezení náboženských aktivit po celém světě. Lidé přestali chodit do církve a v atmosféře úzkosti se rozšířily i nepravdivé informace o Bibli.
A proto mnozí lidé začali mít na náboženství negativní názor a mnozí věřící se začali od víry distancovat. To, co předseda Lee považuje za nejdůležitější, je sdílení přesahující náboženství a vyznání. Vzhledem k tomu, že tato tisková konference začala pozvání pastorů, doufám, že tato konference poslouží jako příležitost k obnově křesťanského světa v Evropě. V Bohu jsme jedno, jsme jedno. Nyní ukončujeme tiskovou konferenci. Děkuji vám. 감사합니다.